Dobrý den, mé jméno je Ondřej Hofan a jsem ze společnosti Bydliv. Mám pro vás nový byt 3 plus KK v domě za mnou. Nacházíme se v obci Břežany nedaleko Českého Brodu, 25 minut autem na Černý most a vlakem je to do Prahy půl hodinka. Dům je 2 roky po kolaudaci, proto jsou zde nízké náklady na bydlení. K bytu náleží komora a parkovací stání v uzavřeném areálu. Přímo u domu je obchod, autobusová zastávka a nedaleko vyhlášený samosběr jahod. Chcete se bytem projít ještě před prohlídkou? Právě pro vás jsme připravili virtuální 3D prohlídku bytu. Líbil se vám tento byt? Zavolejte mi a domluvíme si termín prohlídky.